Připijím na vás zároveň zavařovačkou. Na tak já na vás, bez zavařovačky s vodou. Co to máte, kombuchu nebo? Ne, je to čaj, ale vypadá to děsivě. Čajíček, tak já vodička. Tak na zdraví vám všem diváci, co s námi. A my jsme se viděli, Lubomíre, to je jak dlouho? To už tak rok? To možný? Rok bych řekl, že určitě, možná trošičku déle, nevím. Běží to, diváci, vidíte, běží to. Jak vy to vnímáte, ten čas, no? Včera bylo 10 let zpátky, mi připadá. Lubomíre, díky moc za to, že jste si udělal čas, že jste dorazil. Vám, diváci, děkuju též za to, že nominujete hosty v uzavřené skupině na Facebooku Zákony bohatství, tam můžete nominovat kohokoliv. Nemáme žádnou agendu, nejsme placený žádnýma neziskovkama, žádnýma ministerstvama, jak to mají některý takový ty novináři, že tam mají takhle pak na blogu, jako jsou placený ministerstvem toho a toho charakteru. Tak tohle se tady neděje a tady je to opravdu na vás a otázky se také vybírali vy. Pokud vidíte poprvé mého hosta, což si nemyslím, Lubomíra Volného, tak mám tady z Wikipedie, když tak mě opravíte. Český učitel a politik v letech 2017 až 2021 poslanec poslanecké sněmovny, v letech 2016 až 2020 zastupitel Moravskoslezského kraje, bývalý člen hnutí SPD, v letech 2019 až 2021 předseda hnutí Jednotní, v letech 2021 až 2022 člen a volební lídr strany Volný blok. Něco byste doplnil, Lubomíre, o to takhle kompletně? Já myslím, že ani ne. Spíš bych doplnil možná to, že já jsem učitel teďka jakoby vzděláním papírově, ale jsem nezaměstnatelný učitel, protože vzhledem k tomu, jak jsem se choval neposlušně v průběhu covidové krize, tak asi dost úspěšně pochybuji o tom, že se v České republice najde ředitel, který by si zaměstnal člověka, o kterém ví, že až přijde nemoc X, kterou pro nás už naplánovali, tak mu řekne, že nebude nosit roušku, nebude testovat děti, nebude se očkovat, plus ještě ty moje postoje vzhledem k té ukrajinské krizi jsou takové, že 30-40% prostě rodičů je agresivně na straně kyjevského režimu, který já považuji za fašistický, a ti by, jak je zvykem teďka v České republice, určitě toho ředitele nebo tu ředitelku nenechali v klidu ani jednu minutu, kdyby se dozvěděli, že jejich dítě má třeba kotrmelec, tolik pověstný kotrmelec, učit někdo, kdo prostě si o nich myslí, že se nezachovali úplně inteligentně v průběhu covidové krize a že teďka stojí na straně zla a nikoli v toho dobra, jak oni si lidé velice často představují dneska. A možná se k tomu dneska dostaneme ještě jako takové to páchání dobra, kdy lidé přesvědčení o tom, že páchají dobro, tak ve skutečnosti pomáhají novodobým Hitlerům a tak dále. Takže uvidíme. Možná se k tomu dostaneme ještě v průběhu toho rozhovoru. Takže učil bych rád, ale prostě v České republice v současné době je situace tak nesvobodná, tak liberálně demokratická, že pokud nemáte ty správné názory, a to že nemáte ty špatné názory, vy musíte aktivně, jak se tomu říká, signalizovat tu ctnost dneska. Dneska musíte aktivně signalizovat tu ctnost, a když je aktivně nesignalizujete, tak si ji neškrtnete ani jako učitel. No. My jsme se o tom bavili v prvním rozhovoru, že jste opravdu jako zlobivej byl, jako že jste opravdu zlobivej. Od malička. No a tak se to nějak posunulo, odpustila vám nějaká ta většinová společnost, menšinová společnost, něco se tam událo, protože ono se ta situace posouvá neustále, to si řekněme na rovinu. Jo, to, co já, protože vysílám 3 roky, tak vím, za co jsem měl smazaný Facebook, kde bylo 220 tisíc sledujících, dneska už by se to nestalo. Protože dneska se ty informace zase prosákly přes mainstreamový média, lidi o tom mluví. A jsem si naprosto jistý, že dneska by se to nedělo, protože jsem nedělal žádný závratný věci. Prostě jsme zvali vědce, odborníky z nejrůznějších oblastí, outsidery, vizionáře. A jestli třeba i na vás pohlížejí někteří lidé, třeba z vašeho okolí, kteří vám říkali, tyhle, to je mamas, to je blázen. Jestli dneska vám třeba napíšou, Tak ono se to dá rozdělit do několika kategorií, řekněme třeba přístup nejbližšího okolí, přístup obecně jakoby veřejnosti a třeba těch sociálních sítí, tak já začnu od konce, jo. My jsme taky měli prostě, neměli jsme 220 tisíc sledujících, ale my jsme nějakých 80 tisíc sledujících, ale ty příspěvky v té době měly několik tisíc sdílení a my jsme měli 1,5 milionu interakcí denně, jo. To byl prostě
Byl to úžasný politický nástroj pro nás a ty volby by v České republice dopadly prostě jinak, pokud by nám Facebook tehdy právě tu stránku nesmazal. Jenomže oni nám ji smazali, tím pádem my jsme ztratili kontakt s veřejností a i to se podepsalo podle mě na tom našem volebním výsledku, i když nebudu tvrdit, že to byl jediný důvod, ale ve podstatě, když nemůžete komunikovat s veřejností prostřednictvím nějakého mass media, tak jste dneska politicky ztracení. Prostě neexistujete, lidi si na vás nevzpomenou v tom obrovském tlaku, který se na ně ty 3 měsíce před volbama vyvine prostřednictvím všech těch PR agentur a reklamních agentur a prostě lidi zapomenou, protože jsou přehlceni jinými informacemi a na vás si ani nespomenou. Takže to nám zrušili, nevrátili mi ho po té, co právě začali prosakovat ty informace, že to, co jsme zveřejňovali, to, co jsme říkali, byla pravda. A že ty naše obavy, které jsme měli, minimálně byly oprávněné, protože máme obrovskou nadměrnou úmrtnost globálně, tam, kde se intoxikovalo toxinou, máme obrovský propad porodnosti, tam, kde se hromadně intoxikovalo toxinou. Už víme, že to spolu souvisí, protože v těch zemích, kde nezavedli opatření a kde se minimálně intoxikovanou toxínou, my tomu tak pracovně říkáme u nás v redakci, tak tam mají buď to normální úmrtnost, nebo minimálně zvýšenou a nemají takové propady porodnosti, nebo nemají vůbec propady porodnosti. U nás v Evropě to je hlavně Bulharsko a Rumunsko. Takže ta data jsou daná, měli jsme pravdu i co se týkalo těch lockdownů, všechno to všichni víme, nicméně lidem už je to tak nějak jedno, protože prostě začal druhý strašák, to je ta válka na Ukrajině. Takže musím říct, že u těch lidí, kteří už třeba pochopili, že za toho covidu jsme stáli na té správné straně a už se na nás kvůli tomu covidu nezlobí, tak se na nás zlobí zase kvůli našemu postoji v určité válce na východě a zase nám nemůžou odpustit tady tohle. Takže je to prostě bohužel takový ten neustálý souboj s tím, že my přijdeme, nebo já osobně třeba, dobrá, teďka budu mluvit za sebe, přijdu, vidím nějakou věc, nejsem žádný vědec, nejsem žádný extrémní myslitel, mám jenom rád zdravý selský rozum, mám nějaké svoje životní zkušenosti a když jsem byl poslanec, tak jsem měl tu výhodu, že jsem si mohl snadněji sehnat kontakty na některé lidi a ti lidé se se mnou bavili, protože jsem byl prostě poslanec. Takže jsem měl informace prostě z těch vědeckých kruhů a mohl jsem to posílat dál. Takže ať už to začalo třeba tou imigrační krizi, kde bylo jasné, jak dopadne a ona tak dopadá teďka. A to, za co jsme byli kriminalizovaní a zavíraní kdysi, tak se dneska píše na Seznamu. Pak to pokračovalo tou covidovou krizi, kde jsme opět stáli na správné straně barikády, ale opět jsme byli v ten daný okamžik dehonestovaní a takže lidé tomu uvěří prostě, když to je v těch masmédiích a teďka to je prostě ta Ukrajina, za chvilku to bude Izrael, Irán a kdo ví, co ještě. Takže ten postoj veřejnosti je pro mě zatím zhruba pořád stejný na jednoho agresivního šílence, který po mě teďka nepokřikuje nic kvůli covidu nebo imigraci, ale pokřikuje po mě třeba, že jsem ruská bakterie, nebo tady v Ostravě máme různé citoslovce údivu a tak dále, kterými se tady běžně častujeme asi než ve zbytku republiky, tak na jednoho takového člověka připadá 10 lidí, kteří za mnou právě přijdou, podají mi ruku, poděkují třeba a řeknou, pane Volný, proč vy už nejste aktivní, proč vůbec nevysíláte, já vás nemůžu na tom Facebooku najít. No a přitom my vysíláme, my jsme za loňský rok přeložili 1000 videí, prostě já jsem odvysílal, řekl bych tak 200-250 pořadů, ale ten Facebook mi povolil můj účet, ale je tak zašedoubanovaný, že se prostě nemůžeme dostat mezi tu veřejnost. Jo, lidé, když nás nebudou aktivně hledat, takže vám děkuji Tomáši za tu nabídku, že tam vlastně do toho popisku se můžou vložit odkazy přímo na ty naše sociální sítě, tak když nás aktivně nebudou hledat, tak nás nenajdou a budou mít pocit, že ve své podstatě třeba já nejsem aktivní. No a co se týká toho blízkého okolí, tam je zase v podstatě ta reakce taky pořád stejná. Nechceš si už dát pokoj, už se na to vykašli, pořád bojuješ za nějakou pravdu a spravedlnost a lidi to mají na háku, nezajímá je to. A v tomhle jsem třeba prošel taky jako takovým nějakým osobnostním vývojem v tom smyslu, že já, když jsem teda byl třeba ten poslanec, tak jsem měl takovou, možná někdo řekne megalomanskou představu, ale já jsem měl pocit, že to, co jsem dělal, že je moje povinnost, že to prostě dělat musím, protože
protože jde o něco většího, než jsem já a tak dále a tak dále. Ale zase ta lekce byla v tom, že prostě člověk bojuje, ale pak přijde nějaký okamžik, kdyby z toho měla být nějaká pozitivní zpětná vazba, nechci říct odměna přímo, ale pozitivní zpětná vazba od lidí, která u politika je třeba ve formě znovu zvolení do funkce, aby v té práci mohl pokračovat. Ale to nefunguje, protože prostě vám vypnou Facebook, nepustí vás do televize, lidé opravdu mají 3měsíční volební paměť, zapomenou na vás, tehdy to ještě bylo tak, že lidi pustili na dovolenou, povolili jim trošičku ty covidové vodítko a prostě jakoby na nás zapomněli. Takže v té činnosti můžu pokračovat jako občan, ale sám to na sobě vidím a poznávám, že jako občan opravdu můžete působit maximálně tak opravdu sám na sebe. To znamená, že můžete pracovat na tom svém vnitřním rozvoji a s těmi občany můžete pracovat tam, kam se dostanete, tam, kam vás pustí ten systém. Protože když vás tam ten systém nepustí, tak se k ním prostě nedostanete. No, to naše poslední video, jestli jsem se nedíval, mělo dosah na YouTube nějakých 100 tisíc. Vy jste se to tam docela schytal u některých lidí, protože když do toho jako politicky zabrousím, tak já se obávám, že spousta lidí, kteří patří podle mě do té kategorie pachatelů dobra, teďka je zase naštvu, tak je i u vás jakoby na těch sociálních sítích a lidé, kteří se stanou pachateli dobra, chcou za každou cenu to dobro tak páchat, že pak ve finále skončí na straně toho zla a budu vám potom vyčítat, jak jste si mohl vůbec dovolit pozvat do vysílání takového člověka, jako je Volný. To se mimochodem stalo i panu Hájkovi teďka z Protiproudu, kde jsme měli vysílání a tam to bylo taky, tak asi 20% lidí nemohlo u pana Hájka, který je prostě tak jako vy, vzorem toho, že prostě dá prostor každému, tak mu nemohli odpustit, že tam pustil nějakého Volného. Takže to je taková jakoby odpověď na to. Změnilo se z těch úhlů pohledu sociálních sítí, se změnilo to, že my jsme stále pod cenzurou, protože my stále zveřejňujeme věci, které jsou proti narrativu, co se týká veřejnosti, tak ta pomaličku zapomíná, protože ty sociální sítě nás blokují a co se týká nejbližšího okolí, tak ti už mi říkají, abych si dal pokoj, no ale tak uvidíme, jak to dopadne. Já teda nevím, jak to je u pana Hájka, u nás je to tak, že lidé opravdu nominují hosty a tady je ta volnost, že se můžou podívat, nemusí, proto pokud to ve vás otevírá, třeba tady to téma, chcete napsat něco v tom smyslu, jako jak je to možný, že takové hosty jste se sem pozval, tak je to naopak, zvěte hosty nebo nominujte hosty, které tady chcete mít. Já jenom, to jo, ten váš přístup je mi jasný, akorát jsem trošičku komentoval ty komentáře. No, Lubomíre, já jsem na to zvyklý, za ty 3 roky mě už málo co překvapí, já už jsem překvapen ze seznamu, kde nejsem, takže to jsem se hodně naučil o naší lidské přirozenosti a o tom, jak to trošku funguje. No, co vy diváci, co jste se naučili vy za ty 3 roky? Díky za vaše komentáře, já ještě tady uvedu některé věci, teda v úvodu, se to hezky rozjel, nemusíte každý souhlasit s tím, co tady můj host říká, perte se o naše právo to říci, my se pereme o vaše právo nesouhlasit, to říkám 3 roky. V popisku tohoto videa máte odkazy na mého hosta. Můžete sledovat, pokud vás nějakým způsobem pozve. Pokud tam ucítíte nějakou motivaci, tak sledujte určitě, máte všechny odkazy dole. Také tam najdete mimo jiné odkaz na živou akci. Ještě se mě někteří ptáte, kteří jste noví v komunitě nebo kteří nemáte tolik času. Živá akce je v tomto roce, ve 14. září je v Praze a jsou tam pozvaní tyto hosté. V tomto roce se nevěnujeme politice, ekonomice, právu, jdeme čistě trošku jinak. A tak se přijďte na nás podívat, odkazy máte také dole a pokud byste chtěli do světa, je tam teďka možnost taky za mnou někam přijet a třeba zjistit, jak to funguje jinde. Pokud v Evropě cítíte, že se to trochu utahuje a máte ty možnosti a zajímá vás to, tak se přijďte podívat. Také odkazy dole. Lubomíre, a víte, já si myslím, že je velmi důležitý právě zvát lidi, jako jste vy a jako jsou další, právě ty, co otevírají ta témata. A mnohdy to může být až jako pro některé za hranou, ale o tom je ta debata veřejná, o tom je ta diskuze. Dokud to není právně postihnutelné, pokud neděláte trestnou činnost, tak já to považuji za součást té liberální demokracie a toho státu, a toho, co my žijeme. Řekněte nám,
proč je vůči vám z vašeho úhlu pohledu taková, já chápu to, že s vámi lidi nesouhlasí, ale proč tam je třeba i ta nenávist? Je to podle vás třeba i to, že jste velmi charismatický, průbojný, jo, protože jsou tady lidé, kteří prostě nemusí souhlasit, ale neotevírají, tak jak se mi to jeví po tom roce v lidech, takovou tu jako, nebo říkáte opravdu něco tak nebezpečného, i ti dneska už ty lidi ty informace si můžou najít. Jak to vy cítíte, jenom ve stručnosti, než půjdeme na otázky od diváku? No, já jenom lehce zareaguju na to, jak jste říkal, že si můžeme říkat všechno, co je legální. To je právě ta katastrofa, že za chvilku už nebude legální skoro nic, takže ve své podstatě budete postižitelní téměř za všechno. Tuším, že ve Skotsku si schválili zákon, kde vás budou moct obvinit, vyšetřovat, odsoudit za nějaký zločin z nenávistí jenom protože někdo řekne, že se ho ten váš výrok dotkl, který jste pronesl třeba v soukromí, takže ve Skotsku si schválili, myslím, že to bylo Skotsko, nebo řekl bych, že Skotsko si schválili zákon, kde vy se budete bavit se svými příbuznými, se svými dětmi, se svými kamarády, no a někdo za tento soukromí vám se, někdo mi tady telefonoval, zapomněl jsem si vypnout telefon, takže to jsme se ztratili, nebo se slyšíme? Slyšíme se. Jo, takže to je úplná katastrofa a my kopírujeme tyhle vzory. Jo? Takže se obávám, že ten prostor, aby jsme si mohli říct, co je legální a co je nelegální, se nám bude za chvilku velmi omezovat podle místa, ze kterého budeme vysílat. Uvidíme. No. A co se týká té nenávisti, tak to je za mě poměrně jednoduché. Ta je vyvolaná tím mediálním obrazem, který proti mě, jako proti nositeli radikálních myšlenek vyvolala česká mainstreamová mediální scéna. To jsou všechny ty kauzy, které se mnou jakoby souvisely, včetně toho obchodu s chudobou, včetně flákance a včetně vyvádění ze sněmovny, kde lidé se nechali ohloupit. Jako je mi to líto, vy, kteří se díváte a cítíte právě ty negativní pocity, tak vy cítíte ty, nebo tu úplnou nenávist, nebo pohrdání, tak cítíte ty negativní pocity, to pohrdání, tu nenávist, protože jste uvěřili lžím. Že jste uvěřili lžím, které profesionálně proti vám vytvořili lidé z oboru mediální manipulace. Takže já jsem proti všem těm lžím relativně úspěšně bojoval právě v době, kdy jsme měli ten Facebook. Takže jsem mohl natočit i reportáž s reportérem, když se probíral ten můj údajný obchod s chudobou. Potom jsme tu reportáž odvysílali na těch našich kanálech společně s tou reportáží, kterou odvysílala Česká televize. A tam bylo krásně vidět právě, jak ta reportáž České televize byla sestříhaná a jak byla účelově spojená dohromady tak, aby to vyvolalo negativní dojem a nenávist. Nenávist vůči mě. Co se týká třeba toho obchodu s chudobou, já jsem právě to svou činností upozornil na to a upozorňoval, a říkám to dnes a denně, peněz, že by se to dalo dělat za polovinu, stačilo by, aby se to dělalo tak, jak se to dělat má. A já jsem měl příklady z Anglie, kde jsem žil, a věděl jsem, jak to může fungovat. Je to prostě obrovský problém a když někdo upozorňuje na to, že v tom je problém, že je v tom úmyslně problém, že jsou úmyslně tam nasměřovány ty toky těch peněz pro to, aby na tom profitovali ti, kterým se nechce pracovat a ti, kteří na to kašlou, tak vy musíte toho člověka zničit. No, u nás se třeba nesmí říct, že existuje problém s tím, že někteří lidé jsou profesionálně od malička na dávkách, protože to naučí rodiče a protože to považují za úplně normální způsob života. Oni nesmí být ti, kteří si můžou za ty svoje životní problémy, proto se musí vytvořit někdo jiný, kdo za to může. Takže se vytvoří obraz obchodníka s chudobou, který zneužívá toho, že jsou tady chudí lidé, kteří jsou chudí ne kvůli vlastní vyčuranosti a lenosti, ale chudí kvůli tomu, že jim někdo ubližuje a musí se vytvořit obraz nepřítele. Takže tady se systematicky vytvářel třeba obraz nepřítele tady v tom. Co se týká flákance, ta akce, která jediná byla zaznamenaná kamerami, tak já jsem nebyl pozván, rozumíte, tady byl poslanec parlamentu České republiky, který vyvolal fyzický kontakt prostě s předsedajícím schůze. A já jsem nebyl pozván ani do jedné jediné televize, které o tom vysílali od rána do večera.
vysílali o tom od rána do večera svou nějakou verzi a já jsem nebyl pozván ani do jedné, abych vysvětlil, co se tam stalo z mého úhlu pohledu. Takže lidé, co viděli? Lidé viděli jenom tu krátkou 10-15 sekundovou scénku, ve které zazněla ta slavná hláška. Jestli tady půjdeš, dostaneš flákanec. Neviděli, co tomu předcházelo, neviděli vysvětlení člověka, který se toho aktivně účastnil, který to ve své podstatě způsobil. A uvěřili tomu, protože to byla masáž od rána do večera, zhruba týden v kuse, kde se pořád opakovala jedna jediná věc. Volný napadl předsedajícího schůze, což nikdy nebyla pravda. No a potom u toho vyvádění ze sněmovny, tam také, ano, přesně tak. Ale já už mám dneska tak o 15 kilometrů, takže nevím, jestli bych to tak ustál všechno s těmi svými kolegy, kteří se mi tam stavili vyžducha. Ale trošičku delší vlasy, no, ale jinak to charisma, o kterém jste mluvil, to je tam opravdu krásně vidět na té fotce. Velice charismatický postoj gorilího samce. A prostě, když došlo na ty věci, na to vyvádění, tak vám opět, kteří si do dneška myslíte, že já jsem rozštípal stoleček a kteří kvůli tomu třeba mě nějak soudíte negativně, tak já vám rovnou říkám, i když jste u pana Tomáše a jste jeho sympatizanti a to, takže jste prostě, teď to řeknu, to slovo do písmene hloupí, protože vám nepřijde divné, že jste to nesměli vidět. Vám nepřijde divné, že jste nesměli vidět ani jedno to vyvádění, že se vyply kamery v poslanecké sněmovně v rozporu se zákonem, protože jednání parlamentu musí být prostě veřejné, že druhému poslanci vyráželi mobilní telefon z ruky policisté, že jsem opět nebyl ani jedinkrát pozván do televize, které o tom vysílali od rána do večera, které vám vymývaly hlavy, abych vám vysvětlil, že já jako poslanec jsem v té době měl jednu jedinou možnost, jak vás upozornit na to, že tady vládne covidová mafie, že vám chtějí ukrást volby, že chtějí vyhodit z rady pro rozhlasové a televizní vysílání jedinou ženu, která je schopná tam odhalit všechny ty machinace. A že ta jediná možnost, jak jsem to mohl udělat, bylo to, že budu fyzicky obstruovat v parlamentu, protože mi omezili právo vystupovat opět v rozporu s jednacím řádem, podle mě. Omezili mi počet vystoupení, omezili mi čas, nemohl jsem se vyjádřit vůbec ničemu a mou jedinou šanci na to, abych upozornil veřejnost v celé republice, co se vůbec děje v tom parlamentu, že poslanci nemají právo mluvit, že nemají právo přinášet informace, byla ta, že prostě fyzicky obsadím ten pultík. A mimochodem, tady bych trošičku jakoby odbočil k tomu, když se okrádali čeští důchodci, aby se mohli kupovat F-35 a posílat peníze fašistickému kyjevskému režimu, tak Andrej Babiš udělal na základě mojí SMSky, protože jsme si spolu dopisovali, tak udělal to též asi na 5 minut. A on ve své podstatě v tom okamžiku vyhrál, protože kdyby od toho pultíku neodešel, tak tam v té budově nebylo tolik policistů, aby vyvedli všechny poslance ANO, potažmo SPD. Neslyšíme vás. Neslyšíme. Neslyšíme. Zkuste reloadovat ten odkaz. Vy nám zatím, diváci, napište, jak to vnímáte, jak vnímáte názory Lubomíra Volného, s čím souhlasíte, s čím třeba nesouhlasíte, jaké jsou vaše zkušenosti. Zajímá mě vaše postoje, vaše vnímání a poprosím ve vší laskavosti, protože, jak říkám, tady ta komunita je velká a nikdy nevíte, kdo sedí na druhé straně za monitorem, neznáte jeho příběh toho člověka, nevíte, čím si prošel. Proto vás požádám opravdu ve vší slušnosti, abyste mezi sebou si vyměňovali názory. A než se nám Lubomír zpátky přihlásí, tak se koukněte ještě do ankety. Já jsem dal anketu, pokud koukáte v živém vysílání, tak já dávám ankety, kde se vás ptám na názory. A pokud teďka vidíte, tak budu rád, když se zapojíte a když případně pozvete další lidi, aby se zapojili také do ankety, protože tam hezky můžeme vidět, jak se třeba v komunitě cítíme, jak vnímáme některá témata a můžeme třeba potom rozvíjet debatu dál. Takže děkuju vám moc za sdílení. Host se už přihlašuje, koukám na to, že se načítá. No a v neposlední řadě ještě teda tady dám okénko k živé akci. Pokud jste opravdu ještě nezaznamenali živou akci, vy víte, že já žiju ve světě, nebo žiju, spíše cestuji v tuto chvíli kvůli psaní knih, kde
jezdím přímo ke zdrojům, tak do České republiky se vracím, budu tam nějaký čas, než se vydám dál a putovat a dopisovat novou knihu, kterou pro vás chystám, tak když tak přijďte. Přijďte se podívat, ať se můžeme potkat, podívat se do očí, podat si ruku. Lubomír, já už vás vidím zpátky. Zdá se, že to už možná, jestli jste na telefonu, jestli vám vždycky někdo volá, tak ono to vždycky přeskakuje z toho StreamYardu. Já jsem teďka tam zapl ten systém, že nerušit, takže už by to mělo být v pohodě. Jo, super, dobře, díky moc. A já se pustím teda rovnou do otázek, jestliže tam už nic nemáte, ono tam ta myšlenka já jsem... možná před... Jo, já to jenom dokončím tu myšlenku, jestli to pak budete stříhat nebo něco. Prostě to byla moje jediná možnost, jak jako poslanec něco udělat. Jak říkám, udělal to i Andrej Babiš, že se v podstatě je to extrémně účinný způsob na to, jak říct veřejnosti, že se děje něco nezákonného v té sněmovně. Prostě jako poslanec, který cítíte tu povinnost, prostě fyzicky obsadíte to místo. No a já si myslím, že lidé měli právo na to vidět zásah té policie. No? Ale vy, kteří mě kvůli tomu nějakým způsobem soudíte, mě soudíte kvůli něčemu, u čeho jste nebyli, co jste nevěděli a neviděli jste to proto, protože nemáte právo to vidět, protože státní mafie vám zakázala to vidět. Takže vás takhle drze normálně žádám, aby se ten svůj postoj přehodnotili, protože pokud ho nepřehodnotíte, tak budete opět těmi jednoduchými, zmanipulovanými, hloupými ovečkami a doufám, že takový právě na tento pořad se neradi dívají. A jestli se vám to zdá zase, že jsem kontroverzní a drzý, tak je to za mě osobně jenom váš problém a měli byste se soustředit na svůj osobnostní rozvoj. Protože jestliže vám stačí k tomu, abyste někoho nenáviděli a nesnášeli nebo jim pohrdali to, co vidíte v televizi, přečtete si v novinách nebo na nějakém mainstreamovém webu, tak to já zase v tom případě tak upřímně, nezlobte se, pane Tomáši, nechápu, co děláte na webu Tomáše Lukavce, který vás podle mě vede k něčemu úplně jinému, ne k tomu, abyste konzumovali ovčansky informace z mainstreamu, ale abyste právě zapojovali vlastní rozum. Tak, doufám, že jsem tímto dostal na svou stranu strašnou spoustu vašich posluchačů. Ne, já chci komunitu naopak pochválit, protože tím, že 3 roky vysíláme, tak vidím, jak se... Víte, my tady neformujeme nějaký názory, nebo aspoň to není moje ambice formovat nějaké názory. Já opravdu dávám prostor lidem, o které si řeknete, a to je to, co mě těší a baví. Vždycky se něco můžu naučit od toho i od toho. Nebyl host, u kterého bych cítil, že to nemělo účinek nebo nemělo efekt. I když vy mnozí třeba některé hosty nemáte rádi. Nicméně chci pochválit, protože vidím, jak se krásně v naší komunitě začíná kultivovat ta otevřenost a to, že opravdu každý člověk, že ten názor by neměl být záminkou k nenávisti a že to je o té debatě a diskuzi a toho si velmi cením. Takže vám chci za to poděkovat a samozřejmě pokud někdo se tady potřebuje ulevit, tak může, jenom já vás poprosím ve vší slušnosti a bez urážek dalším lidem. Já myslím, že to za to stojí. Tak to se chovat. A uvidíte sami, co vám to krásného přinese. Lubomír, já půjdu na otázky přímo teda od lidí, tak pojďme na ně. Tereza Volna se ptá, co teď děláte, čím se živíte? Tak jako učitele vás nikdy nevezmou, protože mají obavy, teda, že byste tam rozbil nějaký pultík asi. Tak čím se teďka živíte, Lubomíre? Tak já zdravím spolujmenovkyni, paní Terezu Volnou, nebo slečnu Terezu Volnou. Já v současné době provozuji web volnyblog.news, který měl původně ambici, která se nenaplnila, to znamená, že to měl být volný blog, skutečně, jako neměl to být volného blog, ale měl to být volný blog a ta moje ambice byla spolupracovat s lidmi, kteří blogují a jsou jim třeba mazány ty jejich blogy na těch mainstreamových serverech plus lidi, kteří třeba vytvářejí zpravodajství tím, že alespoň třeba překládají zajímavé informace ze zahraničí, po případě mají vlastní tvorbu, ale bohužel tady v tomhle, řekněme, v tom mediálním oboru panuje to tež jako na té, když zabrousíme té politiky, na té mimoparlamentní národovecké scéně, to znamená, že ta vůle po spolupráci je tam jakoby minimální nebo vůbec žádná. Každý si jede ten svůj projekt, každý si hlídá ty své sympatizanty, přispěvatele, kteří podporují činnost toho jeho webu. Takže my
na těch kanálech, které tam budete postupně teda posléze zveřejňovat, taky nacházíme zajímavé informace pomocí umělé inteligence, je v současné době překládáme a dabujeme a zveřejňujeme, věnujeme se všemu, co je aktuální, to znamená, že teďka třeba jsme zveřejňovali videa o prudkém nárůstu rakoviny mezi mladými lidmi, mezi seniory, od doktora Campbella v přímé časové souvislosti s intoxikací toxinou. Zveřejňujeme, snažíme se každý den, a to není tak úplně jednoduché, zveřejňovat co nejaktuálnější zprávy z východní fronty, teďka ještě z Blízkého východu. Dáváme lidem zdravotní tipy, upozorňujeme je na lidi, kteří produkují na těch velkých sociálních sítích s milionovými dosahy informace, které jsou, řekněme, jakoby protisystémové, ale tak prokazatelné, že je nemohou žádným způsobem z těch sítí mazat. Takže to je taková jako hlavní moje činnost. Já jsem se snažil jsem se také tak jako u té mediální scény, kde se mi to prostě nepovedlo, tak i na té mimoparlamentní národovědecké politické scéně spojovat ty lidi, zvát je do pořadu, diskutovat s nimi o tom, proč jsme spolu nespolupracovali v minulosti a proč se to nespolupracuje dnes. Bohužel ti lidé odmítají do těch pořadů chodit, takže ta národovědecká scéna je také roztříštěná. Další neúspěch, který si můžu v té kolonce odškrtnout, protože prostě jde z nějakého pro mě těžko pochopitelného důvodu se raději nenávidí a hádají se spolu a vymýšlejí si na sebe různé pomluvy, hážou si klacky pod nohy i na té alternativní scéně, než by spolu jakoby spolupracovali. Na rozdíl od našich nepřátel, kteří se naopak vždycky spojit umí a proto jakoby většinově tu společnost vedou směrem, který mě teda nevyhovuje. No, nebudu tvrdit, když jste tak hezky uvedl to, že vy jste tam taková ta skupina, která si neříká, jak má kdo myslet, tak mě ten směr prostě nevyhovuje, ale je to naše chyba. Je to chyba těch lidí, kteří vědí, že jim ten systém nevyhovuje, ale nejsou z nějakého důvodu absolutně schopni spolu spolupracovat. A dokonce bych řekl, že na té alternativní politické scéně je ještě větší nevraživost a nenávist mezi námi, těmi alternativními mimoparlamentními politiky, než je třeba mezi sympatizanty a voliči pěti koalice a ANO. No, tam opravdu je to extrémně negativní, extrémně nenávisti plné, bych řekl. Není žádná síla, která by nám dokázala dodat tu sílu, abychom udělali třeba nějakou tlustou čáru za tím, co jsme si, kdo jsme si a tak dále. A začali pracovat znovu. Takže to je moje činnost. Pokud jde o tu ekonomiku, pokud to někoho zajímá, tak ve své podstatě já v současné době žiju z těch poplatků abonentů, řekněme, těch, kteří nám zasílají drobné finanční dary a teďka ještě také žiju z peněz, které jsem získal prodejem těch svých domů, do kterých jsem masivně investoval, což mi nechtěl nikdo, ne že uvěřit, ale nechtěl to nikdo zveřejnit a to se projevilo tím, že ta jejich cena stoupla natolik, že jsem je prodal s určitým ziskem, díky kterému můžu ještě vykonávat tu svoji činnost. No a teďka bych chtěl ještě rozjet, řekněme, informační, testovací a politické turné po České republice. Teďka v sobotu bych měl být v Jindřichově Hradci, protože jsem odmítl kandidovat do Evropského parlamentu právě proto, že jsem se nechtěl účastnit té sebevražedné války na té mimoparlamentní politické scéně, kde ty jednotlivé subjekty prostě kandidují proti sobě a vedou proti sobě nesmířitelnou válku. Místo toho, aby se poučili, když jsme v té politice, místo toho, aby se poučili u pěti koalice, která spolu naopak spolupracovat dokázala a díky tomu nám třeba v současné době v České republice vládne vláda, která reprezentuje menšinu nejen oprávněných, ale i aktivních voličů v České republice. Takže to je moje současná činnost. Co vy na to diváci, napište své názory, jak to vnímáte. Ale můžu tady jenom dodat to, že to je právě ta síla těch sociálních sítí, že ta
moje jmenovkyně paní Tereza nebo slečna Tereza Volná to neví. Ona to neví, protože do velkých médií mě nepozvou a ty sociální sítě to shadowbanují. Takže proto absolutní většina, já když někoho potkám a ten, jak říkám, z 10 lidí je sympatizantů, jeden je nějaký nenávistník, tak z těch 10 lidí 9 většinou vůbec neví, že ještě vyvíjeme nějakou činnost, protože k ním se ty informace prostě nedostanou. Tak mocná je ta elektronická cenzura. Díky moc, Lubomíre, za vaše odpovědi. Ano, na další otázku od hosta. Tak Tereza, taky moc děkujeme za to, že položila otázku ve skupině Zákony bohatství. Další otázka. Máte pocit, že zájem o vaši osobu upadl? Jak si to když tak vykládáte, pokud ano? Tak já si myslím, že na tuhle otázku 6% už jsem ve své podstatě odpověděl. Ano, ten zájem o mou osobu jakoby veřejně, mediálně, politicky opadl zcela jednoznačně. Zaprvé prostě už nejste poslanec, tak nejste zajímavý lidi. Hodně lidí si říká, že nesoudí ty druhé podle jejich postavení, podle jejich majetku, podle jejich vzhledu a tak dále a tak dále. A přitom to není pravda. Prostě v okamžiku, kdy nejste pro ty lidi zajímaví třeba svým postavením nebo svým majetkem, tak o vás prostě podvědomě ztratí zájem, protože si neuvědomují, že 97% jejich rozhodnutí za ně dělá podvědomě jejich mozek, aniž oni by měli jakoukoliv šanci to jakýmkoliv způsobem ovlivnit. Takže to je jedna věc, pochopitelně. Prostě nejste poslanec, tak nejste zajímavý. A druhá věc je, že můžete mít zajímavé názory. Můžete být člověk, který když přijde někam do nějakého rozhovoru, tak většinou ty rozhovory mají nadprůměrnou sledovanost a je úplně jedno, jestli ti lidé souhlasí nebo nesouhlasí, protože jste nositelem myšlenek, které vyvolávají právě třeba nějakou tu debatu. Jste ochoten i debatovat se svými oponenty, ale oni nejsou ochotní debatovat s vámi, takže ve finále jste uzavřen v té svojí sociální bublině, kterou vám povolí, jak jsem říkal, kterou vám povolí ty sociální sítě, tak to dneska funguje. Prostě Facebook vládne všemu. U Twitteru mám pocit, že Elon Musk se postaral o to, aby zmizela cenzura v té Severní Americe, ale že nějak asi zapomněli na ty filtry a na ty cenzory, nebo spíš ty filtry tady v Evropě a zejména ve východní Evropě, protože tam to prostě neodpovídá tomu, jak by to mělo fungovat. Takže ano, ten zájem o mou osobu upadl, prostě sešel z očí, sešel z mysli. A jak se s tím srovnávám, tak srovnávám se s tím tak, že mě akorát mrzí, že ty věci nemohu už tak veřejně komentovat, protože si myslím, že kdybych je veřejně komentovat mohl a měl bych přístup do těch médií, nebo by ta naše média měla větší relevanci, tak by to přinutilo spoustu lidí přemýšlet a uvažovat o tom, jestli to, co zaznívá z těch médií většinově, není asi trošičku alebo zcela úplně jinak. Takže ano, ten zájem upadl, někdy je mi to jedno, někdy mě to mrzí. Díky za vaši odpověď. Další otázka. Co by podle vás nyní měli občané, občané České republiky vědět a nejsou o tom informováni tolik z mainstreamu? No tak to je jednoznačně smlouva z WHO, která má ten potenciál podle toho, co jsem si stihl já studovat, udělat prostě z celého světa jednu velkou zdravotní diktaturu. No, to je věc, která je absolutně nediskutovaná v mainstreamu, to znamená, že o tom nic neví, vůbec nic o tom neví, 90% populace v České republice. Oni o tom neví vůbec nic. Já když se bavím se svými známými a kamarády, kteří jsou opravdu, jakože řekněme, že se vůbec nestarají o politiku, jenom občas jdou k volbám a prostě žijou, starají se o sebe, o své rodiny a tak dále, tak ti o tom vůbec nemají ani potuchu. A když jim říkám, jaké obrovské to může mít dopady a jak velice jednoduše se budou moci vyhlašovat lokální lockdowny a jak velice jednoduše se může stát, že budou opravdu lovit policisté na ulicích a násilně očkovat, tak se na mě zase dívají prostě nedůvěřivě, tak jako se dívali kdysi v minulosti, třeba když jsem je varoval před tím, jak to dopadne s tou masovou imigrací, jaké nebezpečí jsou
z lockdowny, že se nemají nechat vakcinovat, že v současné době prostě válka na Ukrajině nezačala v roce 2022, ale v roce 2014 a tak dále, tak se na mě dívají úplně se stejnou nedůvěrou a pochopí to, až se to stane. Takže to je podle mě smlouva se Světovou zdravotnickou organizací, o které prostě podle mě 90% občanů vůbec neví, že na ní něco takového čeká. Díky. Další otázka pro vás. Které vaše prognózy se podle vás zpětně splnily? Naopak. Všechny. Všechny. Já upřímně, dobře, když vezmeme ty velké témata, ne, jedna prognóza pochopitelně se nesplnila, protože se nesplnila ta prognóza, kterou jsem si zažil, když jsme byli uzavřeni v té své bublině, už bez toho svého Facebooku, a já jsem v té době opravdu věřil tomu, že vyhrajeme volby a budeme sestavovat vládu a zachráníme tuhle republiku. Musím říct, že k velké škodě této republiky my v té sněmovně nejsme, aspoň, že bychom se tam dostali. Nic z toho, co se děje dneska, by se nedělo, protože my bychom byli tak aktivní opozice, že bychom přinutili jak Tomia Okamuru, tak Andreje Babiše k tomu, aby skutečně se chovali opozičně a té vládě by nic takového neprošlo. Rozhodně bychom nestáli jako všichni poslanci ANO a všichni poslanci SPD a netleskali bychom dvakrát Petru Fialovi ve stoje a neschvalovali bychom pro kyjevské rusofobní usnesení. Nehlasovali bychom tak jako všichni poslanci ANO a všichni poslanci SPD pro Lex Ukrajina, ve které odsouhlasili prostě povolení k trvalému pobytu pro každého ukrajinského občana, který tady zažádá 5000 korun měsíčně, pro každého ukrajinského občana, který zažádá, to lidé třeba prakticky vůbec neví. Oni si myslí, že SPD ANO je nějaká opozice a neví, že skutečně dvakrát stáli a dvakrát ve stoje tleskali Petru Fialovi, když četl svoje rusofobní prokyjevské usnesení a že všichni do jednoho tito poslanci hlasovali pro Lex Ukrajina, který tady způsobil to, co způsobil. Kdybychom byli my ve sněmovně, tak do dneška by se projednával zákon, který ukradl důchodcům ty miliardy, protože my bychom prostě fyzicky obstruovali. Jak kdybychom my fyzicky obstruovali, tak by se k nám musel přidat v té době Andrej Babiš a musel by se k nám přidat do Okamura a prostě byly by předčasné volby. Bylo by to úplně jiné. Takže tahle prognoza se mi nesplnila, moje osobní prognoza, ale jinak ty prognozy se splnily úplně všechny. Když to budu zase brát ty velké témata, tak prostě splnila se prognoza o tom, že tam, kde budou přijímat masově nelegální imigranty a budou je tam legalizovat, takže se stanou obětmi násilí, že třeba jejich školství se zhroutí. Dneska se o tom už oficiálně může psát na Seznamu, tam je ve své podstatě téměř každý den nějaký článek o tom, jak v těch zemích kolektivního západu, ať to je Německo, Švédsko nebo tak, jak se hroutí společnost pod tíhou té legalizované nelegální imigrace. Co se týká covidu, tak prostě vím, že jsme zachránili 10 000, možná 100 000 životů. Prostě ano, říkám to tady naprosto otevřeně, my to víme, že jsme ty lidi zachránili, protože jsme jim rozmluvili intoxikaci toxinu, protože jsme jim řekli o lécích, řekli jsme jim, ne, že bychom je vymysleli ty léky, my jsme ty informace dostali od lékařů, ale nám se to podařilo dostat do podvědomí těch lidí, takže jsme jim řekli díky profesoru Beranovi o isoprinosinu, díky panu docentovi Terekemu a panu primáři z Brna, teď si nespojím jeho jméno, jsme jim řekli o ivermektinu, takže, jak říkám, zachránili jsme možná 100 000 lidí před buď to utrpením a vážnými následky, anebo jsme jim zachránili život, o tom vůbec nepochybuji. Veškeré údaje, které jsme už v té době poskytovali a které byly jasné, protože byly k dispozici o tom, že lockdowny jsou to, co zabíjí, že čím více opatření, tím více mrtvých a tak dále, to se taky potvrdilo. No a co se týká té další krize, která utlatu covidovou, to znamená ruské invaze na Ukrajinu,
osvobození Ukrajiny, okupaci Ukrajiny. Já říkám vždycky lidem, řekněte, myslete si o tom, co chcete, můžete se na to dívat z jakéhokoliv úhlu pohledu, prostě. Tak když se mnou nebude někdo souhlasit s tím, že ta válka začala v roce 2014 a ne v roce 2022, což jakoby je teďka už názor, který může oficiálně říkat i slovenský premiér, i kandidáti na slovenského prezidenta, i maďarský premiér může oficiálně říkat tyto názory, tak se vyplňují veškeré prognózy, které zveřejňujeme právě proto, že opět, já nejsem žádný válečný specialista, nejsem žádný analytik ani teoretik přes military, ale sledoval jsem různé zdroje v střední době a když jsem viděl, že jejich informace se potvrzují na té frontě a že ty jejich informace se potvrzují tím vývojem a že postupně třeba ten jejich narrativ přebírají i mainstreamová média, tak my už dva roky pravdivě a úspěšně informujeme lidi o tom, přesně o tom, co se na té Ukrajině děje, na té frontě, prakticky na denní bázi, včetně toho, že zveřejňujeme prognozy, jak to dopadne, protože sledujeme lidi, třeba Brian Berletic na YouTube je úplně skvělý analytik, je to člověk, který sloužil v americké armádě a který už na začátku toho vojenského konfliktu předpověděl jeho konec, protože udělal takovou tu jednoduchou věc, spočítal náboje, spočítal vojáky a naprosto jasně tam řekl, jak ta situace dopadne. Jo, takže ty prognozy, které já si třeba osobně dělám na základě toho, že se snažím používat ten zdravý rozum a sleduju lidi, kteří třeba říkají, jdou proti proudu, sledují, mají nějaké názory, které neodpovídají tomu mediálnímu narrativu a jejich prognozy se vyplňují časem, tak si myslím, že moje osobní prognozy se vyplňují v těch velkých věcech prakticky všechny. Kromě teda toho volebního neúspěchu Volného blogu, který bohužel dovedl tu republiku tam, kde je. Díky moc. Tak co vy na to diváci, souhlasíte s mým hostem? Vnímáte to stejně nebo máte trošku inačí pohled na věc? Napište klidně do komentáře. Já vám děkuju, Lubomíre, za vaši otevřenost v tomto rozhovoru. Další otázka od Michala Hozáka. Co vám přinesla zkušenost z nejvyšších pater politiky? Tak ta zkušenost je taková, že já už jsem taky říkal hodněkrát. Politika z vás možná dostane to, co je ve vás to nejlepší, možná, ale stoprocentně z každého i země dostane to nejhorší, co je ve vás. No, to je prostě ten neúprosný zákon té politiky a prvním zákonem, kterým se řídí každý úspěšný politik, a teď nemyslím úspěšný, jako že by prosazoval svůj program, protože to nikoho nezajímá. Úspěšný politik se nepočítá podle toho, jestli prosadí nebo neprosadí svůj program, ale to, jestli je znovu zvolen. Takže ta nálada, kterou jsem tam cítil od prvního dne v poslanecké sněmovně, od prvního dne, byl obrovský tlak na to, aby tam ten člověk to příští volební období byl zas. A nebo aby se dostal ještě někam výš. Tam nejde o plnění programu, nejde o plnění toho, co slíbíte lidem, jde o to být tam zase. Zase se tam dostat. A k tomu prostě použijí ti úspěšní politici a úspěšní, opakuji, úspěšní není ten, kdo plnil svůj program, úspěšní není ten, kdo zvelebuje republiku. Úspěšný je ten, kdo je znovu zvolen za použití jakýchkoliv metod, jakýchkoliv prostředků a ten problém prostě je v tom, že volič, občan v současné době prakticky nemá šanci, je to šílené, má minimální šanci se správně rozhodnout, protože to by musel opravdu vyhodit televizi, vypnout internet, vzít si velký blok a do toho bloku si psát, co mu kdo slíbil, co kdo splnil a co se ve skutečnosti děje. A nesměl by, obrovská chyba, kterou podle mě dělá spousta lidí, je, že mají puštěné zprávy jako kulisu doma a pak mi říkají, že oni vlastně jakoby neposlouchají televizi a že se neřídí tím, co jim říkají nějaká mez média, ale doma mají jako kulisu puštěnou ČT24 nebo Novu nebo Prima News a tak neustále podvědomě vnímají
ty narrativy. A profesionální PR agentury, profesionální reklamní agentury pracují s psychologi, s psychiatry, s umělou inteligencí na tom, aby těm lidem prostě se dostali pod kůži, aby je přinutili jít volit toho, kdo toho, koho oni chtějí, aby volili, bez ohledu na to, jaký mají program. No, ten program je, program politické strany je jenom reklamní, marketingový nástroj, který má sloužit k jejich, buď to znovu zvolení do sněmovny aspoň, nebo k tomu, aby se dostali k moci. To je asi ta nejhorší zkušenost z politiky, že program je nic. Program není ani cár papíru. Program je jenom psychologický konstrukt k tomu, abyste dostali od lidí ty hlasy, a když přenesu tu zodpovědnost opět na voliče, protože politici dělají jenom to, co jim voliči umožní, tak když to přenesu zpět na ty voliče, tak je to, že ty voliče nezajímá, že jejich idol, do kterého se zamilovali a kterému dali svůj hlas, teda jsou už bez hlasu, protože mu dali tomu idolu ten hlas, takže se chová úplně jinak. Protože kdyby to měli přiznat, tak by utrpěla jejich prestiž a jejich ego. Je strašně těžké se naučit přiznávat vlastní chyby a přiznat vlastní chybu v politice, to, že volil jsem člověka, který mě napálil, tak je podle mě úplně stejně těžké jako přiznat se, já nevím, k velmi velkému průšvihu, který jste někde v minulosti jakoby udělali. No. Takže je to, bohužel žijeme v zajetí profesionálů, kteří prostě ovládají ty manipulativní techniky, a jak říkám, ještě s tím nástupem umělé inteligence, kdy ty vzorce budou už naprosto dokonale propracované, tak ti, kdo se dívají na televizi, ti, kdo čtou velké servery, ti, kteří si kupují velké časopisy a velké noviny, myslím tím jako co do rozsahu prodeje, tak ti už nikdy v životě nebudou mít vlastní názor. No, už vždycky budou mít jenom názor nějaké reklamy nebo PR-ové agentury. Díky moc, Lubomíre, za vaše odpovědi. Jinak vás poprosím, možná v rámci času, protože jsme začali trochu později, tak jestli můžete trošku stručně, jsme to stihli, máme ještě asi 7-8. Zkusím, no. A jenom taková jako prosba z mojí strany, samozřejmě nemusíte to následovat, a hlavně, aby se lidé něco dozvěděli z vaší strany. Michal Hozák, co vám přinesla zkušenost z nejvyšších, co jsme měli, takže jdeme dál. Děkujeme tazateli. Petr Křivan, zdravím. Nemáte v plánu jít znovu trošku probudit ty duté palice do Poslanecké sněmovny? Nějaké plány by tu byly, ale ta pravděpodobnost vzhledem k tomu, co jsem říkal před chvílí, je opravdu jakoby minimální, jo? Protože my stále jsme cenzurovaní na sociálních sítích, nepozvou nás do velké televize, velké servery a časopisy a noviny s námi neudělají rozhovor, to znamená, že se o nás lidé nedozví. Jo, při vší úctě prostě rozhovory třeba s vámi nebo s panem Hákem, to je málo, to čtou a sledují opravdu jenom lidé, kteří tuší, že je něco jinak a chtějí se dozvědět nějaké informace, které jsou jinak, což není 90% populace. No. 30% populace prostě k volbám nechodí a těch 60%, co k volbám chodí, tak ti mají jakoby jasno a jsou řízení těmi velkými médií. Takže nějaké plány by byly. Pravděpodobnost, že bych probudil nějakou dutou palici, je taky minimální, protože ty palice nejsou duté. Pozor, lidé si myslí, že ti lidé jsou hloupí a dělají chyby. To není pravda. Oni tam nejsou, protože by byli hloupí a dělali chyby. Oni jsou to chytří, vzdělaní lidé a dělají to, za co dostávají zaplaceno. To znamená, lžou vám, podvádějí vás, manipulují s vámi, nejsou to duté palice. Jenom plní to, za co mají zaplaceno. Díky moc. Další otázka pro vás, Ivetka. Pěkně vás pozdravujem. Máte za sebou působení ve vícerých oblastech politického života. V čem jste se našli a lepše spoznali? No, to souvisí asi s tím, co jsem říkal před chvíličkou. To znamená, že jsem zjistil, že ta temná stránka, o které jsem věděl už předtím, každý víme, že mám nějakou temnou stránku, nějakou světlou stránku, takže ta moje temná stránka je daleko hlubší,
než jsem si myslel, že ty lákadla té politické a jiné korupce jsou velmi vysoké, protože vy víte, že vám stačí jenom trošičku ohnout tu páteřinu, trošičku uhnout od nějakých svých zásad a můžete stále brát 100 000 měsíčně a můžete být stále členem poslanecké sněmovny a pak se musíte rozhodnout. A byl to boj velmi často, jo? Když vám někdo řekne, že vůbec nebojuje s tou svou temnou stránkou, tak já třeba bych mu záviděl, pokud to má tak geneticky dáno, že opravdu žádnou temnou stránku nemá, nemusí s ní bojovat. Já ji mám, byla poměrně hluboká, některá ty lákadla byla veliká, prostě stačilo políbit prsten mafiánům z SPD a mohl jsem do dneška být poslanec, ale to už bych asi neměl jenom těch 150 kilo, ale byl bych zřejmě už i mrtvý, protože bych to musel zajídat a zapíjet a nedal bych jako to, že jsem si tu páteř jakoby tak pokřivil. Takže to mi to dalo. No a na druhou stranu mi to dalo i to, že jsem zjistil, že prostě ve finále umím ty nabídky odmítnout a že ve finále umím zůstat tím, nebo aspoň částečně tím, kým bych jako chtěl být. Jo? Takže ta zkušenost osobní je většinou pozitivní, co se týká toho vnitřního rozvoje, ale není pochopitelně úplně tak pozitivní, co se týká třeba nevím, společenského uplatnění, ekonomického zajištění a tak dále. A tak dále, no. Díky. Další otázka. Pěkně pozdravujem. Ruský velikán Dostojevský povedal, že člověk nemůže existovat bez toho, aby se někomu nakláněl. Před čím se skloníte? No, tak to je otázka teda, na kterou nevím, jestli dokážu zodpovědět úplně upřímně, protože ani nechci, aby někdo na mě měl nějaký metr, ale je pár věcí, před kterými bych se sklonil. No, to určitě je. Myslím si, že ten Dostojevský neměl úplně pravdu, protože tady byli lidé, kteří se nikdy nesklonili historicky, jo. Mahatma Gandhi, možná Ježíš, jiní lidé, kteří se prostě jakoby nesklonili. Zase většina lidí tohoto typu se klaněla zase před nějakou třeba vyšší morální autoritou nebo duchovní autoritou, takže je to možné. Jo, já dostávám hodně dotazů na téma, jestli věřím v Boha, a já už jsem přišel na to, jak to je, já jsem nikdy tak nějak nevěděl, jak na to mám odpovědět a teď už prostě vím, jak to mám nastaveno a já bych si přál třeba, aby Bůh existoval, jo. Já bych si to přál, ale kdybych měl říct, že v Boha věřím, tak to pravda není. Já bych si přál, aby existoval. Tomu bych se třeba z radosti poklonil, pokud by to byl Bůh, tak jak si ho jakoby představujeme. To znamená entita veskrze milující a spravedlivá, jejich jsme nedílnou součástí. To znamená, že by se tam ve své podstatě člověk klanil i sám sobě částečně. Díky moc za vaši otevřenost. Já jsem se na to chtěl zrovna zeptat. Nezávisle. Tak, Ivetka Klámová, pozdravujem. V některých situacích jste v parlamente reagoval nekontrolovatelným správáním a emociami s vlečkou strachu. Ako to vnímáte vy? A, tak my jsme se o tom tady bavili, Lubomíre, já myslím, že můžeme jít dál, ale spíš... No, jenom tu vlečku strachu, jestli můžu. Tak jako, jestli se někdo za covidu nebál, ať už covidu, nebo toho, že se propadneme do covidové totality, tak lže sám sobě. Každý z nás jsme se něčeho báli. Takže ano, já jsem i ty moje emocionální postoje byly vedeny strachem z toho, že budu muset zbytek života prožít v nějaké formě mediciální totality, což se bohužel blíží teďka s tím VHO. Ano. A já se prostě jako zaprvé za své emoce nestydím, za druhé se jich nebojím a za třetí, pokud někdo chce žít život bez emocí, tak podle mě strašně rychle asi umře. Tady já jenom doplním, že je velmi zajímavý psychologicky sledovat diváci, možná mě zajímá i váš názor. On ten tlak, protože v té době, kdy jsme vysílali s lidmi s nejrůznějšími názory, ať už to byly ty, možná bych řekl, mainstreamový pan Flegger, Primula, pan Kubek, a pak jsme samozřejmě častěji, protože jste vyhledávali jejich názory, měli třeba pana Turánka, paní Soňu Pekovou, pana Jiřího Berana, tak za tu dobu přicházelo velké množství zpráv
od vás, kteří jste třeba se rozhodli dobrovolně neočkovat a byly to situace, do kterých jste se dostávali na základě nějakého nastavení od politiky, tehdy byla u vlády, myslím si, že ANO, politická strana, tak tehdy se to jako rozmělňovalo postupně níž a níž a níž a dostalo se to do škol, do školství, byly omezené restaurace, já nevím, co všechno ještě. Tak jestli se vám třeba podařilo tu tíseň, pokud jste v této sociální skupině, tu tíseň rozmělnit, protože, proč se na to ptám, Lubomíre, možná i vás, je, že se mi to jeví, že tam opravdu vznikly velké vnitřní takové nejistoty, prozření, vznikaly tam i pocity toho, že ta společnost opravdu s těmi lidmi může nakládat tak, jak chce. A to nebylo jenom o politicích, ale bylo to o těch lidech, kteří se opravdu dostali třeba do toho extrému dodržování těch věcí a vyhledávání těch lidí, ačkoliv to bylo opravdu dobrovolné, což je na tom to největší fenomén jo, v naší demokracii. Tak podařilo se vám to a vám, Lubomíre, podařilo se vám ten strach nějakým způsobem rozmělnit po tom odstupu s tím odstupem času a jestliže ano, tak z části nebo úplně, tak co vám k tomu pomohlo? No já teďka nevím, jestli to zvládnu jakoby nějak rychle, ale dobrá, zkusím to, já si k tomu vyjadřuju poměrně často, i když nepřímo v těch svých vysíláních. Takže ta tíseň pochopitelně není tak akutní, protože díky invazi na Ukrajinu skončilo covidové období. Jo? To prostě nešlo zvládnout tady tyto dvě krize najednou, nemohli bychom tu Ukrajinu tak podporovat, to by politicky bylo neprůchodné, ekonomicky by to bylo neprůchodné, lidsky by to bylo neprůchodné, takže proto, aby jsme my mohli tady kolektivní západ vojensky podporovat Ukrajinu, tak jsme museli ukončit covidovou krizi. Jo? Takže ta covidová krize nebyla ukončena volbama, které vyhrála opozice a která tvrdila, že je proti nouzovým stavům a tak dále. To opravdu ukončila až ta invaze na tu Ukrajinu, protože prostě v tom systému těch covidových lockdownů my bychom nebyli schopni tak tu podporu Ukrajinu podporovat a politicky by to bylo neprůchodné. To občanstvo už by na to reagovalo úplně jinak než v té době a nedalo by se to prostě. No a ta tíseň byla ukončena tím, ta akutní, že přišla ta válka, řekněme, jo, sobecky to řeknu, prostě ano, oni se tam mezi sebou perou, zabíjejí se, pro nás to pozitivně znamenalo konec té covidové epizody, ale ta tíseň tam vevnitř je, protože sledují právě to dění se smlouvou o Světové zdravotnické organizaci, sledují to, že už několikrát jsme byli informovaní o tom, že jednou nějaké opičí neštovice, pak ještě něco a teďka, aby to zase myslel nějaký genius, aby nás mohli udržovat v napětí a mohlo to být do budoucna cokoliv, tak mluví o nemoci X. No, takže já jsem osobně přesvědčen, jo, zase je to můj osobní názor, tak doufám, že mi za to nezavřou za šíření poplašné zprávy, to je prostě můj osobní názor. Já jsem si prakticky jistý, že ta nemoc X už se chystá a že se chystá další umělá pandemie, protože jsou lidé, kteří na tom vydělali stovky miliard dolarů, kteří sponzorují politické strany a i kdyby v tom nebylo cokoliv řekněme okultního, satanistického, jak mnozí lidé naznačují a obávají se, tak prostě ten covidový biznis byl tak úspěšný a tak obrovský, stejně jako jsou prostě obrovským úspěchem války, že ti lidé, kteří na tom profitovali, kteří to řídili, takže to budou chtít zopakovat za každou cenu, protože my jsme jim ukázali, že 70-80% z nás má ty ovčanské geny a že jim prostě nebudeme klást odpor. Takže ta tíseň tam pochopitelně je. Plus pochopitelně jsem si prošel několika okamžiky velmi tísnivých okamžiků, když i ti analytici, které my sledujeme, se obávali, že by ten konflikt na východní frontě mohl přerůst v jadernou konfrontaci a ještě k tomu prostě ty zdroje, které já sleduji, tak naznačují, že ten scénář má být takový, že to jsou prostě ten deep state Spojených států, který nás, Evropany, včetně Ruska, chce vtáhnout do toho, aby ten jaderný konflikt byl lokální omezený, aby oni potom, až se uzavře nějaké příměří, tak mohli naopak zase přijít do té zdevastované Evropy se svým Marshallovým plánem 2 a opět si utvořit tu společnost, která bude mít zase
obrovským způsobem okleštěná práva, tak aby si ji mohli utvořit k obrazu svému. Obávám se, že spousta lidí má pravdu, když tvrdí, že existuje depopulizační agenda, že ti nejmocnější z mocných a nejbohatší z bohatých, které ani neznáme, se prostě nechtějí starat o 8-9 miliard lidí, protože to je 8-9 miliard potenciálních problémů, takže já se obávám toho, že existuje depopulizační agenda k tomu, aby se počet lidí snižoval. Myslím si, věřím tomu a obávám se toho, že hlavním cílem té depopulizační agendy jsou etničtí Evropané, zejména muži, protože prostě ve světě se vede kulturní válka proti minimálně kulturní, ale podle mě už genocidní válka proti bílému heterosexuálnímu muži. Takže ty tísně a ty obavy tam prostě jsou, bojují s tím každý den právě tou svou prací a komunikací s lidmi, kteří jsou na podobné notě plus nějakou svou vnitřní prací sám na sobě a na svém duchovnu, kterou jsem naznačil tím, že bych si přál jako existenci nějaké vyšší síly, protože to je ve své podstatě jakoby jediná naděje, že tady nějaká ta vyšší síla existuje, protože jako my, jako živočišný druh, který podle mě ani nepatří na tuto planetu, ani se tady nevyvinul přirozeným způsobem, tak my jsme velmi, velmi destruktivní a sebedestruktivní. A to bych řekl opět, jo, v 9 případech z 10, tak lidé mají buď to destruktivní nebo sebedestruktivní tendence, včetně těch sebedestruktivních tendencí, o kterých jsme se bavili na začátku, a to je konání dobra. Jo? To je to takové, takzvané to dobroserství. Budu konat dobro za každou cenu, i když bych třeba měl obětovat to, že budu mít dítě. Já jsem teďka četl, že nejúspěšnější diplomku na ekologické téma měla být diplomová práce proč nebudu mít děti. Jo? Takže až tak daleko jsme to dotáhli a samozřejmě to je proces, který probíhá hlavně a je zaměřen hlavně právě na ty etnické Evropany, může vyvolat v nás pocit zodpovědnosti za veškeré zločiny, které se udály v historii lidstva, za otrokářství, když největšími otrokáři byli Arabové a samotní třeba Afričané, kteří lovili. Možná jste viděli film Apokalyptiko, kde to bylo z Jižní Ameriky, kde prostě jihoameričtí indiáni lovili jiné jihoamerické indiány, aby je mohli obětovat Bohu slunce na svém chrámu. Otroctví jako takové nevzniklo ve Spojených státech amerických, prostě tam jim ty jejich otroky lovili jiní Afričané a obchodovali s nimi zejména Arabové, ale my jediní se máme stydět za tu svoji minulost, my jediní bílí jsme znásilňovali ženy, my jediní bílí jsme vedli války, my jediní bílí jsme vedli dobyvačné války, i když stačilo málo a buď to jsme byli všichni Peršané, anebo Mongolové, nebo Arabové, tady prostě ty výbojné války vedly všechny národnosti, všechny rasy, no a v neposlední řadě prostě my jsme zodpovědní za ten uhlík a ten uhlík, který chtějí redukovat, to jste vy všichni jste ten uhlík, který chtějí redukovat. Takže ty obavy a tísně tam byly, jsou a já si jako obecně jsem přesvědčený, že pokud nebude zásah vyšší moci, tak nás nic moc pozitivního minimálně tady na kolektivním západě nečeká. Co vy na to, diváci? Napište své názory a děkujeme za sdílení dál. Já jdu na další otázku pro vás, Lubomíre, a v rámci času, který nám je dán. Ivetka Klamová, aké športovné úspěchy jste dosáhl? Pochvalte se. Aký je váš recept na udržení se ve formátu v zmysle odolnosti vůči nadměrné zátěži? Takže nadměrná zátěž bude v současné době nadměrná zátěž na mé klouby, protože se neudržují ve formě, protože to je můj velký problém. Já jakoby na sobě pracuji, ale mám problém. Já prostě opravdu, jako mám psychologický problém, já trpím syndromem Robina Hooda nebo syndromem Vinetua, prostě, nebo syndromem jezdce na bílém koni. Jo. To už jsem si taky musel přiznat.
A já jsem byl naučený tou rovnostářskou kolektivní společností socialistickou, ve které jsem vyrůstal a která tyhle moje syndromy ve mně podporovala, tak já jsem byl vždycky naučený, že já nejsem důležitý, jo? Že je důležitý nějaký vyšší celek, něco většího, než jsem já a tyhle věci. Takže teď se učím začít se orientovat na sebe, protože když prostě se nezměním a nezačnu, nevrátím se třeba zpět do té formy, tak tady dlouho už nemusím být a těm globalistům, ti globalisté by si mohli odškrknout další hromadu uhlíku, která bude úspěšně jakoby recyklovaná. Takže bohužel, nevím, kdo se ptal, nestihl jsem si to zaznamenat, tak neudržuji se ve formě a recept žádný nemám. Recept, jak se pokouším teďka dostat do formy, je nízkosacharidová strana, téměř až, dalo by se říct, carnivorová. Snažím se rozpohybovat a to bude asi všechno. Jinak spíš asi na sobě pracuju opravdu jakoby duchovně než fyzicky, což je asi chyba, protože jenom ve zdravém těle může být opravdu zdravý duch. No a co se týká těch sportovních úspěchů, tak já 3x na mistrovství republiky juniorů, 3x nejlepší střelec v basketbalu, 2x v nejlepší pětce, 1 nejlepší hráč mistrovství republiky, mistrovský titul v dorostu a pak už to bylo horší a těžší, pak přišly ještě nějaká zranění, takže asi řeknu obecně 1 bronzová medaile z basketbalové ligy české a potom asi 15 let prostě poloprofesionálního a profesionálního sportování, podle čeho už teďka vypadají třeba některé moje klouby na dolních končetinách. Takže asi tak. Zas tak úplně, že bych tady mohl vykřikovat do světa nějaké obrovské sportovní úspěchy, tak to se teda nestalo. Díky tazatelovi za otázku a za odpověď. Slova, kterými se vyjadřujeme, mají svůj význam, píše Ivetka. Váš postoj vůči programu Erasmus může snižovat lidskou důstojnost studentov. Píše, odkazujem jim. Tak asi to mělo nějaké pokračování, nevešlo se to do té bublinky, nicméně co vy na to? Tak já jim můžu snížit lidskou důstojnost jenom, pokud oni si ji nechají snížit, tu lidskou důstojnost. A program Erasmus je program Zlatá klec. Prostě ti studenti, kteří cestují v programu Erasmus, se neseznámí s reálným životem v té dané zemi se všemi jejich negativy. Na tom si trvám a rád bych si se slečnou o tom třeba popovídal. A jestli má ten pocit, jestli je takovou to sněhovou vločkou, že se nikdo nesmí dotknout její důstojnosti, tak ji vítám na planetě Zemi, kde se bude neustále někdo dotýkat její důstojnosti, ať se jí to nelíbí nebo nelíbí. Tu cestu, kterou se vydává kolektivní západ, to znamená, že nikdo nesmí o nikom nic říct, považuji za naprosto katastrofální, protože se máme naopak v tomto vydávat tou asijskou cestou, kde člověk má být zocelený a nemá se zbláznit z toho, co si o něm někdo myslí, protože to jsou myšlenky toho druhého, to je jeho problém, to je v jeho hlavě a dokud si je vy nepustíte do vlastní hlavy, do vlastního srdce nebo do vlastní duše, tak se vás netýkají. Mají tady být nějaké aspekty běžného slušného chování, to znamená, že po sobě lidi nemají řvát, nemají se vulgárně urážet, ale musí mít právo se kritizovat a musí mít dokonce právo se zesměšňovat. Jo? On to řekl, tady slečně bych doporučoval projev Rowana Atkinsona, jestli se nepletu, Mr. Bean, profesora matematiky a fyziky, úžasného člověka, který prostě postavil svou nejznámější část kariéry na tom, že si dělal legraci sám ze sebe a ten má krásný projev o svobodě projevu slova, jo? Paní, já nevím, slečna, nevím, jak se jmenovala, nebuďte sněhovou vločkou. Prostě vítám vás na planetě Zemi a tady se vás lidé budou nepříjemným způsobem dotýkat a vy se s tím buď to nějakým způsobem srovnáte, anebo do konce života budete žít život oběti. A pokud budete žít do konce života život oběti a ještě k tomu budete mít, nedej bože, dobroserský syndrom, tak z vás vyroste Mussolini v sukních. Tak to prostě je. Takže, nebo za mě teda, vy si myslíte, co chcete. Program Erasmus je program Evropské unie, který má vyvolat ve studentech falešnou představu o tom, jak se žije v Evropské unii a je to zlatá klec. V rámci projektu Erasmus se slečna určitě nepůjde procházet v bruselské čtvrti Molenbeek o půlnoci v bikinách.
protože by se dozvěděla o Evropské unii věci, které by se jí nelíbily. Naopak, i když bude v Bruselu, tak ji tam budou předvádět jenom ty bezpečné a pohodové čtvrti, bezpečné a pohodové školy. V rámci projektu Erasmus se žádný učitel nebo student pedagogiky nedostane v Německu do těch škol, kde jsou učitelé šikanovaní a bití, kde jsou děti ponižovány, vražděny, znásilňovány. Tam se v rámci projektu Erasmus nikdy v Německu na student pedagogiky na žádnou takovou školu nepodívá. Podívá se na nějakou výběrovou školu. Víte co? Možná slečna na to bude příliš mladá, ale Erasmus, kromě toho, že to je zlatá klec, je taky Potěmkinová vesnice. A pokud slečna ten pojem nezná, tak ať si ho nastuduje. Díky za vaši odpověď, co vy na to diváci, napište své názory. Další otázka, Josef Novák. Dali vám soudruzi pokoj po nevydařených volbách, nebo se po vás pořád vozí pomocí úřadů, policie a tak dále? No tak pochopitelně mi nedali pokoj, já jsem oficiálně odsouzený za šíření pravdy, kterou bez důkazu soudy v České republice, absolutně bez důkazu, prostě bez jakéhokoliv soudně znaleckého posudku, bez předvolání svědků. Mě byl předvolán jeden jediný svědek, ten potvrdil mou výpověď, ostatní svědci předvolání nebyli, tak soud rozhodl o tom, že jsem si vymýšlel, že jsem lhal a že jsem musel vědět v té době, že ta informace, kterou šířím, je nepravdivá, že to prostě musel vědět. Nezaobíral se nějakým dokazováním toho, jak přišel k názoru, že jsem to musel vědět, takže já jsem hned po té, co jsem přišel o poslaneckou imunitu, tak jsem byl pochopitelně tou covidovou mafii za mě osobně potrestán, takže mám teďka záznam v rejstříku trestu za šíření poplašné zprávy, podle mě zcela jednoznačně za šíření pravdy. Mimochodem šlo právě o to, že buď to bude ivermektinem někdo zavražděn, nebo někdo bude prohlášen za zabitého ivermektinem, a mě nebyly připuštěny ani takové důkazy, jako to, že v českých médiích několik lékařů podle českých novinářů mělo prohlásit, že lidé se ivermektinem otrávili, a že jeden případ dokonce byl takový, že ten dotyčný měl z toho ivermektinu dostat mrtvici a zůstat na dokonec života jako v nějakém velmi špatném stavu. A já jsem chtěl po tom soudu, aby předvolal ty novináře, aby identifikovali ty lékaře, aby identifikovali ty pacienty a aby předvedli lékařské zprávy, včetně toxikologických testů, které by prokazovaly, že ti lidé, pokud vůbec existují a pokud vůbec měli nějaké problémy, takže byli skutečně předávkovaní ivermektinem, protože to prakticky nejde. Ivermektiny sem prakticky předávkovat prostě nejde. Tak, aby vás to ohrozilo na životě. A soud prostě tady všechny tyto naše důkazy odmítl jakýmkoliv způsobem prokazovat a prostě mě odsoudil na základě vlastního názoru. No, ne na základě důkazu, ale vlastního názoru, protože součástí toho paragrafu je i to, že ta zpráva musí mít schopnost vyděsit nebo zastrašit alespoň nějakou část obyvatel. A k tomu pochopitelně opět by měl existovat nějaký soudně znalecký posudek, který by měl posoudit ze sociologického, psychologického, mediálního hlediska, jestli ta zpráva měla potenciál někoho postrašit, zastrašit a tak dále. Ani ten znalecký posudek nebyl vypracován. Já jsem byl prostě v velké mediální tichosti odsouzen a strestán podle mě prostě covidovou mafii za to, že jsem mi způsobil velké škody. Protože tady se tak se opět pochlubím. Prostě my jsme způsobili covidové mafii ztráty ve výšce miliard korun, protože společně s Marianem jsme byli ti dva, kteří přinutili tehdy prostřednictvím toho Facebooku, který měl 1,5 milionu interakcí denně. My jsme přinutili komunistické poslance, aby hlasovali proti prodloužení, nebo respektive, aby se zdrželi. Nevím, jestli se zdrželi nebo hlasovali proti, ale každopádně už nepodpořili vládu v prodlužování nouzových stavů, takže ta covidová mafie přišla o miliardy korun, které získávala prodejem roušek, prodejem respirátorů, testy, léky, vakcinacemi a tak dále. Takže se mi pochopitelně pomstili a potrestali mě aspoň tímto způsobem. Takže tak. Děkuji za odpověď. A další otázka. Lida Godlová, zdravím vás. Co si myslíte o tom, že za tím vším, co se děje, ve skutečnosti stojí Vatikán? Tak
Tady si to asi nemyslím. Já mám svoji teorii. Za tímhle vším stojí síly a lidé, jejich jména a místa existence jste nikdy neslyšeli. To, co víme, to, co známe, to, co můžeme v rámci svých dekonspiračních praxí řešit, jsou věci, které jsou nám podsouvány, aby nás to svedlo z cesty. Takže lidé, které známe, jako je Bill Gates, nebo jako je George Soros, nebo já nevím, britská královská rodina a tak dále, Vatikán, londýnské kanceláře a tak dále, to jsou věci, které jsou nám podsouvány tak, abychom byli staženi z cesty, abychom nepátrali po těch, kteří skutečně tady tahají za ty nitky, protože ty vůbec neznáme. Jestli se někdo myslí, že třeba pan Cukrová Hora si jen tak vytvořil Facebook nebo Google, který měl tvár jednoho okýnka, byl nezajímavý, škaredý, nudný, se stal globálním fenoménem. Nebo bohužel teďka řeknu třeba, že i Elon Musk, že si může dovolit lítat raketami do vesmíru, kupovat Twitter a říkat si, co se mu zlíbí, že může jen tak, protože se mu to chce dělat, tak si to dělá, tak to nefunguje. Jo. Jsou tady opravdu zájmové skupiny. Já bych to asi označil jako korporátní zájmové skupiny, které toto celé ve skutečnosti řídí a které umožňují lidem, na které mají být nasvícená ta světla, právě jako třeba na Zuckerberga nebo na Billa Gatese nebo i na toho Elona Muska, tak těm umožní ten jejich úspěch a sami jsou ve skrytu, tak aby mohli normálně chodit mezi lidma, tak aby mohli vést normální životy, což tady tito lidé třeba nemohou. Ne, nemyslím si, že to je Vatikán, myslím si, že Vatikán je v mnohem teďka jakoby centrem zla. Já se netajím svým názorem, že považuji současného papeže za nelegitimního papeže a považuji z hlediska katolických dogmat ve své podstatě za satanistu, za člověka, který porušuje katolická dogmata na úrovni, za kterou by mu kdysi v období inkvizice mělo teoreticky hrozit upálení na hranici. On nepovažuje jej za člověka dobrá nebo za člověka, který žije ve skutečné víře a už vůbec jej nepovažuje za katolickou hlavu věřících, protože když chce někdo být katolik, já nejsem katolik, ale když chce někdo být katolik, tak katolíci mají svoje dogmata a ta jsou pro ně prostě nepřekročitelná. Takže při nejlepším, pokud to není přímo aktivní satanista, tak František není katolik. A kdo ví, jestli je křesťan. Říká Lubomír Volný, host dnešního vysílání na vaši žádost. Lubomír, máme za sebou všechny otázky. Chci vám moc poděkovat za to, že jste si udělal čas a otázky od diváků nebo od stazatelů jste zodpověděl. Diváci, pro vás informace k závěru. Odkazy na hosta máte dole pod tímto videem, můžete mrknout, pokud by vás to lákalo a zajímalo, můžete sledovat dál po vlastní ose a případně se doptat mého hosta, pokud se vám otevřely další otázky v návaznosti. Chci vám všem poděkovat za váš čas, diváci, že takhle s námi jste, že jste aktivní, že nominujete hosty, posíláte otázky. Vím, že toho každý den máme každý prostě tolik, nebo aspoň to, co si naplánujeme a chceme dělat. A to, že věnujete chviličku těmto rozhovorům, mi dělá velkou radost. Moc vám děkuji. Pokud byste se chtěli potkat osobně, přijďte v Praze 14. září v tomto roce. Beseda tady Tomáš. Jsem se rozhodl přihlédnout k tomu, co mi píšete, k tomu, co jste mi řekli v anketě a tento rok, která není věnovaný politice, ekonomice, právu, máme trochu jiná témata. Jsou tam dva zahraniční hosté, pan Lazarev a Semir Osmanagić a další, kteří přibývají. Já vám postupně budu aktualizovat na webu, mrkněte, odkaz máte dole a pokud byste chtěli do světa, tam také příležitost, budu v tomto roce v Asii a ještě nějaký čas, tak můžete přiletět za mnou, je to všechno dole. Lubomíre, já vám přeju vše dobré ve vaší práci. A ať se vám daří a ať máte pevné nervy, tak jako se mi to jeví, že doposud máte. A divákům děkujeme znovu za sdílení. Děkujeme, že dáváte příležitost ostatním nahlédnout trochu jinak na toho hosta, což je smysl i těchto rozhovorů. Dát prostor, aby člověk mohl mluvit v kontextu a pak případně debatovat a vést diskuzi. Proto děkuji vám, kteří máte třeba jináčí názory nebo stejné, že nám napíšete a že diskutujete ve vší laskavosti a vzájemnosti. Máte vy ještě něco na srdci, co byste rád doplnil, co byste ještě rád vzkázal lidem?
Ani ne, já vám poděkuji za příležitost k tomuto rozhovoru, také se loučím s diváky Zákonu bohatství a mějte se krásně, no a zůstaňte svobodní, to je teďka takové moje heslo, které jsem si oblíbil od Rasla Krova, který se tím loučí se svými diváky, stay free, zůstaňte svobodní, to je asi tak všechno, takže mějte se krásně, no a těším se na další setkání, jak v tom virtuálním, tak třeba v tom fyzickém světě. Ahoj. Mějte se hezky.